druhého týdne kampaně -3 stupně Celsia pro Ukrajinu. Tuto kampaň organizuje skupina Extinction Rebellion. Je to vlastně cílem té kampaně je snížit závislost na energii, protože tím financujeme vlastně Putinovu vládu. Chceš to zahodit? Kampaň na to, že pomáháme financovat Putinovu válku. I včerejší událost, kterou byl seznámen svět, civilisté nás aby takovým způsobem podporovali přijetí na lidskost. I sám prezident Zelenský požádal evropské země, členy Evropské unie, aby udělali embargo na nákup energií, kterými právě financujeme